To jediný opravdu čistý železo, který máme k dispozici na takové planetě, se přiletělo z vesmíru. Metoda přesného lití spočívá ve vytvoření voskového modelu, pozitivu odbytku, který se následně zaformuje do keramické směsi a po vytavení voskového modelu dochází k odlévání. Řemeslo je neustálej závod za lepším výsledkem. No a pak to sebou nese hodnotu práce, kterou děláš. Fakt, že železo je ten nejrecyklovanější materiál na světě s dalekým náskokem. A v podstatě i v momentě, kdy ty už tu věc nechceš, tak ji doneseš někam do šrotu a hádej, kde to skončí. My tady zase přetavíme. Železo roztavený do běla v člověku prostě musí vzbudit respekt, ať chce nebo ne. Tohle to je zatím jedna z největších výzev. Není to standardní úrlitek. Je to takový to, co děláme hrozně rádi. Že jo? Je to něco, co jsme si mysleli, že nejde udělat. Vyrobit to samozřejmě není věc jednoho člověka. Jeden člověk nedokáže nic. Slévání funguje, co víme, třeba 5-7 tisíc let, tak přetrvává ta zásadní věc, přetrvává ten princip, ta samotná technologie. A ona je vlastně těch 5 nebo 7 tisíc let neustále zlepšovaná.